Za SK Kuřim B, kteří hráli druhou třídu krajského přeboru ve skupině A v jarní části, na soupisce byli hráči Jiří Doležal, Jiří Šplíchal, Pavel Šťastný a Milan Šťourač. 12. kolo si předehrávali již 3. prosince předcházejícího roku a prohráli doma s kombinovaným týmem Jevišovky a Zrnoholce 1-10. Jediný bod vybojoval Šťastný výhrou 3-2 nad Zajícem. Takže skutečně na jaře zahájili 13. kolem, když doma 21. ledna nastoupili k utkání s brněnským Bystrcem. Prohráli ho 5-10. Bodovali Šťastný se Štěpánkem za vítěznou 4-hru 3-2 nad Mikušem s Mravcem. Ve dvou hrách potom bodovali Šťastný dvakrát, Štěpánek jedenkrát a Šťourač také jedenkrát. O vyrovnanosti dalších bojů však svědčilo i to, že dalších 5 utkání skončilo 3-2 v neprospěch domácích hráčů. 27. ledna hráli 15. kolo a získali alespoň bod za remízu 9-9 v Křepicích. Body pro Kuřim vybojovali ve čtyřhře Šťastný se Štěpánkem výhrou 3-2 nad Zástěrou se Sedláčkem. Ve dvou hrách bodovali Šťastný, který vyhrál 4krát, Šplíchal vyhrál 2krát, Šťourač vyhrál také 2krát. 28. ledna doma dohrávali 8. kolo se 4. Židenicemi a opět prohráli 10-4. Bodovali za Kuřim jen ve dvou hrách, a to Šplíchal a Šťourač oba 2 výhrami. 16. kolo nehráli, v 17. kole hostili doma 3. rezervu, tedy Dčko, kombinovaného týmu KST Sokol Znojmo a Orel Unanov, kterému body odevzdali za porážku 4-10. Bodovali pouze ve dvou hrách, a to Šťastný vyhrál 2krát, Štěpánek a Šťourač po 1 vítězství. V 18. kole 26. února hostili doma 2. rezervu, tedy Cčko kombinovaného týmu KST Sokol Znojmo a Orel Unanov, a opět prohráli, tentokrát je 2-10. Body získali v 1-4, když Doležal se Šťouračem porazili Šalamouna s Vybíralem. Štěpánek potom vyhrál 1-2 hru. V 19. kole 11. března prohráli doma s A-týmem Sokola Klobouky u Brna jednoznačně 0-10. Hned následující den hráli opět doma 20. kolo s A-týmem Sokola Rebešavice a porážku 0-10 si zopakovali. V předposledním 21. kole hráli 25. března v Holáskách. Utkání prohráli v poměru 10-7. Za kuřimské barvy bodovali ve čtyřhře Doležal se Šťouračem bez boje, neboť domácí nepostavili na druhou stranu stolu kompletní dvojici. Ve dvou hrách potom další 4 body získali bez boje, poslední 2 body do 7 získal Šťourač porážkami domácího Handla a Pospíšila. V posledním kole soutěžního ročníku 2016-2017 26. března hráli s rezervou Orla Silůvky a prohráli 10-6. Body získali v obou 4 hrách, když Štěpánek s Doležalem porazili Ertla s Vašulínem a Šťastný se Šťouračem porazili domácího Vališe s Patákem. Další body získali, když všichni 4 získali po 1 vítězství. V tabulce skončil na prvním místě Sokol Rebešovice A se ziskem 1,70 bodů, druhý byl kombinovaný tým Sokol Znojmo Orel Unanov C se ziskem 65 bodů, třetí byl Orel Silůvky B s 62 body. Na posledním místě z 11 týmů skončila rezerva SK Kuřim, ale 12. účastníkem byly Ivančice, které ze soutěže dobrovolně odstoupily. Protože ovšem byl soutěžní klíč na začátku soutěže předurčen, že sestupuje do nižší třídy pouze jeden účastník, jsou to právě Ivančice, které sestupovou příčku tedy obsadili, a tak i v příštím ročníku rezerva SK Kuřim bude i nadále hrát stejnou soutěž druhé třídy krajského přeboru. Samozřejmě na závěr tohoto příspěvku ještě upozorňujeme na nabídku oddílu stolního tenisu SK Kuřim na nové hráče,
především pro žákovské kategorie. Vedení sportovního klubu se po školních prázdninách dostaví do kuřimských škol a bude sbírat přihlášky zájemců o tento sport mezi dětmi chodícími právě do kuřimských škol.